Takže čau, já vás vítám u nového videa. Tohle video je gameplay ze hry Ice Catch. Takže já myslím, že tuhle hru už každý zná, takže já myslím, že můžeme hrát. Tak kreslete někdo, kreslete. Je tu nějaký Pedros Games, ale podle mě to je nějaký, no už, no teď kreslí. Ne, kreslí teda, aha. Takže otáčka. Záhyb. Paže. Sval. Ale. Jak mi to napíše? Dobře, tak jsme Jo, jsem Maximus, jo, takže jen abyste to věděli. Byl to sval, no, takže takový nekreslený sval. Mimon 1, 2, 3 nechce kreslit, kreslí nějaký mor. A teď kreslím já balit. A já ani nevím, co to je. Takže dám... Sorry, ale nevím, co to je, jinak bych kreslil. Takže Tinka nějaká kreslí. To taky. Tak Barborka. Tak Barboru, nakreslí nám něco hezkého. Co nakreslíš? Tež nenakreslí. Tak nějaká Lucy. Co nakreslíš, Lucy? To mohla být, teď mi to tak nemyslí. Oko? Ne. Není oko. Turban. Arab. Protože někdo vypískal. Pudring? Ne. Sebevra? Ne, já nevím. Mi to nepíše dneska. Co? Zlomenina? Proč mi to nepíše? Co? To nemůžu nějak pořád pochopit, ale teď... Opravář. Aha. Musím trochu do toho bouchnout, protože to prostě nejede. Takže byl to opravář. Kdo kreslí? Mimon 1, 2, 3. Jestli to, tak budu kreslit asi zase. Ne. Takže nějaká vodka. Taška. Píše se to tak asi, jo. Rum. Za. No tak, co by to mohlo být? Jo. To vím, co to je. Já vím. Já vím, co to je. Fakt to vím, ale teď nemůžu asi na to přijít. No, zadka. Já jsem to věděl. No. Takže kreslím já. Keramika. To nebude tak těžké. Takže prvně jdem na to od lesa jak Jirka Král. S tím nakreslíme nějaký stůl. Tak. No, už víte, že to je stůl. Dáme tak. Tady to spojíme. Ale... No, takže znova. Co? Jak kreslím gumou? Tak to je dobré, no. Takže prostě stůl, na kterém je nějaká keramika. Japonsko. Já jim to pak dám asi nápovědu. Tak,
No, ten tísky radši kreslit nebudu, dám tak. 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 Tam. Tak. A ještě tam vždycky mají takové ty, že? Znamení. Počkat. Vždycky takové ty nějaké, já nevím, třeba tak. Tam. No. Už to nejde uhát. Moc napadů. Jen vám dám čas. Hádejte, naši šanci, hádejte. Jen hádejte. Ale tak jsem pořád poslední. Nevím, dneska mi to nějak prostě nejde. Nevím, čím to je. Tak Tinko, nakresli něco krásného, hezkého, něco. Snad se nám to bude líbit. No, já nevím. Záhyb. Pistol. To puška. Zbraň. Istol. No já místo pistol napíšu istol, že? Nevím, kulomet. Rotačák. Jo, hřeben. Jo! No ale pořád jsem předposlední, jej. To je propadák. No, to sice nevím, co to je, ten nějak. Jo, to je ten. Pro ty baby taky ten. Ale Tinko, hezky jsi to nakreslila, Tinko, hezky. Lucy, takže teď bude kreslit Tera nějaká. Terko, nakresli něco dobrého. Tero, nebo já nevím, jak se ti říká. Zup. Zoom, jasně. Tesak. Jo, mrkev. No, ještě tak. To bylo, tohle kolo není tak těžké, ale jsem předposlední. Kreslím. Fréza. No, ale asi vím, jak se to kreslí. Tak, nakreslíme traktůrek. Nějaký malej. No. Nebo prostě, co je to fréza? No, to myslím tady. Ne. Počkat. Dáme novej. Novej. A fréza, jo, fréza. Jak nakreslíme frézu. Hej, fréza. Jo, dobré. Tak to bude nějaký přístroj. Bude něco jak sekačka. Tak. Dejme tomu taky. No já se spíš asi říká frézovač, nebo jak. Ale to se... Tak. Myslím, že by ještě ten není to plně tak. Tak a teď už. Tak. Teď dám tady. Tak. Tak. A udělám tak. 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 No, to není asi černá, ale dobré. No, vůbec to není černá. Tady to ještě takhle. Tak. Koberec. No, počkat. Tak, a to je sníh. Ten sníh, jakoby tak. Ten sníh. To nějak nekreslí. No, a to mi ale posunulo na dobré místo. Teď se budou, no už tohle sice asi nevyhraju, ale je to dobré. Takhle, já nevím, čár. Jo, pravítko.
Jo! No to lehké, ale než já to vždycky napíšu, tak jsou vždycky přede mnou. To neumím vůbec. Je vždycky P-R-A-V-I-T-K-O. Obdélník. Kreslí. Obdélník, dopis. Psaní. Pohled, no jasně. No pozor. To je tam. Vizitka, no. Tak spíš tam měl udělat nějaký ten, ale to je jedno. Nějaký obličej, no. 4. Jo, já jsem to napsal. Počkat. Ale... Wow, 4, no. No dobře, takže já se s váma loučím z tohoto dílu iSketche. Nebudu to vydávat. Dneska je úterý, takže to nebudu vydávat každý úterý, budu to vydávat různě, možná, že ještě dneska nějaký jiný díl vydám, nevím. Prostě budu to hrát jenom, když budu mít chuť. Tak jo, já se s váma loučím a čau.